Dámy a pánové, vítejte u hry zvané Robin Hood. V této hře hrajete podle, jak už název napovídá, Robina Hooda. Ano, máte zde hratelnou postavu, její jméno a její schopnosti. Dále potom intuice, kam nepřítel vidí a mapu. Dále potom tvoření akcí v reálném čase. Předpokládám, že jste tuhle hru hráli jako malí, nebo jste viděli film. Ale to, co jste neviděli, je hra v mém podání. Proto se pohodlně usaďte a užijte si tohle video. Mladý Robin z Locksley opustil svou milovanou zemi před několika lety, aby následoval statečného krále Stop, tohle stejně nikoho nezajímá. Tady knižník nám poví něco lepšího. Dobře tedy, takže začneme tím, že Robin Hood se vrací do své země, princ Jan je krutovládce a šerif mu převzal všechen majetek. Už si skončil? Vole. Hrajeme tedy za českýho gigachat Robina Hooda. Po tomhle fešákovi jde fucking celá armáda, aby ho prostě jenom zatkli, protože proč ne? Rob se tedy snaží sesadit prince Jana, aby se mohl Ríša vrátit na svůj právoplatný trůn. Časem se k němu přidává víc a víc zbojníků, aby mu pomohli. Jo, proč ne? Tak jo, vrátili jsme se do své rodné země a jako první vezmeme tenhle ten svitek. Ten nám řekne nějaký základní funkce, jak to funguje a to nás jaksi nezajímá, že ano. Správný gamer totiž hraje bez tutoriálu. To proklikám, tyjo. Tak a teď ten zbít tady toho týpka. Sice nám nic neudělal, ale no což, má smůlu. Takže kdo je na řadě? Špatně se totiž na mě kouknul, že ano. Vůbec na mě nekoukal. Tak, vylezem na hradby. Tak a tady na hradbě máme zase červený svitek a ten nám řekne nějaký příběh, což správný gamer hraje bez příběhu. Takže to skipneme. Počoříme šípy. Zamíříme na šerifa a... Ne, to by bylo špatný. Na terč. Jelikož se někdo údajně trefil do terče, tak nám uvolnějí cestu a budou se najíst. Ale my tam teď nejdeme stejně, takže nic. Skočíme na barák a půjdeme dál. Náš Robin Hood je lehkej, dokonce i bitej, takže může líst po liánách. Pošleme ho do budovy. No tak, nemůžeš líst rychleji, jo, teď ti to trvá. Konečně. Peníze. Hej, kdo tam? Nope. Rychle, než sem přijde. Jo, dobrý, tak ono to moc netankuje, že tam někdo dělá hluk. Proběhnem to, než se otočí. Run. Ohlas se jménem! Dobrý, to bylo vypočítaný. Naštěstí neví, kde jsme. Běžím domů. Týpek prostě utekl. Tak my se vrátíme zpátky nahoru. Tentokrát už nenápadně. Snad to vyjde. Hezky na pána si to projde, tyjo, teď. Tady můžeme projít někam, jo, nahoru. Tam ale asi nic na to nebude. No nic. Tak zkusíme vyřídit tady toho. No dobrý, teď kouká rozdíl, nevím, na co tam kouká, to je jedno. Na nějaký shooter tam kouká. A my rychle vyrazíme, než se nás všimne ten druhej. Svarta je ti něco? Tadyhle dědula nám řekne nějaký příběh. Hovno, není mu nic, vole. Tam jenom nechá. Naším cílem je dostat se tady za tímhletím pánem. OK. To projdeme asi tudy. No, chvilku počkáme, až se otočí. Dobrý, tak teď mu dáme jednu čočku dozadu. Chudáci, no. No nic, pokračujeme dál. Můžeme jít dolů, do zahrádky, tam nejdem. Do sklepa, tady přes hradby. No, to nepůjde. No, budeme se muset vrátit. Poběhnem. A tenhle tento taky schytá zezadu. Hezký, nenápadně, pomalinku a... Po jednoho méně. Přesně tak. Sedím, že si to ještě nikdo nevšiml z těch vyšších hradeb, z věží a tak. Pícnem ho zase zezadu. Ne. Takže No, dobrý. Bychom mohli otevřít bránu tady nahoru, no. Ne. Lučišník. No, tak tam, tyjo, jsem si ho nevšiml zatím. Využijem schopnost, ať vidíme, kam on vidí.
tady to hezky na tajňačku projdeme, do baráku se vloupáme, do druhého, no, on se neotáčí, tak to prostě projdeme. No, chvilku tam necháme. Konečně využijeme prázdné nádvoří. Trignem nějaký příběh tady. A budeme moct dát peníze tady ubožákovi, našemu žebrákovi, no jo, co pak nám řekne? Vůbec nic. Tak to byly krásně utracené peníze, no nic. Něco v mapě si nedal? Ne, nevidím. Tak tady vezmeme peníze. Tak možná, že by nám dal sem ty peníze. Nevím. Zvláštní. 500, no tak to, tyjo, se tady válí na zemi, ještě si to někdo nevzal. Díky bohu. No, tady ty 3 asi tady nechám. Zkusím odejít. Picnu lučišníka cestou. Další. Kdo to tam měl, no? To nikoho nezajímá. Rašnem tady schody. Budeme se kouknout, jestli tam nikdo není. Nikdo. Ale můžeme otevřít bránu. Tak to tady přesekneme. Žádný poplach. Týpek si to všimnul, ale to je jedno. Rašnem to. Dělej. No tak. Co tam stojíš? Sem pojď. Pochopil to, no. Akorát, že vůbec. Úspěšně jsme opustili hrad. Vydáme se k tomu divnému pánovi. Tady uděláme naši běžnou rutinu. Takže kdo je na řadě? Je tu Nikdo, kamaráde, nikdo. Tak mám mě viděl. Tady s bábou. Ale podívejme se, měšec. No tak, až podejdou, tak jim ho ukradnu. No jdi. Vole, jo, dobrý. Joink. Přímo před jeho asi matkou ho omráčíme a počeříme zase šípy. Hold up. Wait a minute. What did you say? Jak je šikovný. Tady je víc. No, tak tam hodíme peníze. A oni se mezi sebou poperou. Co to je? Letající peníze. Peníze. Jo. Joink. Zloději. Jsi to aspoň rychlý. Joink. Joink. No necháme, to všechno sebereme. A potom mu to všechno sebereme my. Joink. To je ten, co máme zlato. Není tvé. Ani moje není. Jsem ho sám někde ukradl, tyjo, na zemi leželo. Kdo si další? Tak a teď já. Joink. No, to tady vypadá, že už bude konec. Jak je šikovný. Jo, to vím, paní. Konec. Tady jsou nějaký statistiky, hrál jsem to, 7 minut. Vydělal jsem si 450 grošů. Tomu říkám stonks. Tady to pro naše ukončíme a příště se vrhneme na osvobozování našich kamarádů. Užívejte.